Pašku. Na. A hlavně to nepusujte. Brnkačka, šéfe. Sakra, mám to zadně to. No, konečně, jedem. Jo, no teď, jo. Slyšíš, jedem, teď vyrážíme. Jo, jedu za ní. Čau, čau. Je to čistý. První, ne? Ale přestaň blbnout. Pozor! Pozor! Nestarej se, fuck! Změj jste, vole, napravo toho stromu! Mamute, slyšíš? Ano jo, por... taky... fuck to! Ty vole, to ses posral normálně, ty vole, seš debil, vole. Co děláš, vole? Ty jsi ožralej. Ty vole, co blbneš, vole? Ty máš tý palici úplně najebáno, ty vole. Ty vole, co děláš, vole? Šef. No nevolej mu, ty vole. Víš, co říkal, že mu nemáme volat, jinak nás jebe. Počkej. Šefe. No, slepici jsme vyplašili, ale vyběh po nás nějaký slepičář, drůbežář. Co to máš? No. Jo. Jo. Naschle. Kým ti to říkal?
Jo, mamuta, tohle mi uděláš v mý kázi, tak tě zabiju normálně. Vypadáš jako mamut? Spaseš toho jako mamut a svinčík taky naděláš jako mamut. A co mám to dělat? Zavěď. A pušky jsi se zbavil? To, nic z toho nemám, šéfe, všechno zmizelo. Jak zmizelo? No, já jsem to hledal, ale... Hledal, jo? Vážně, vážně, já jsem... Dělej! Takže, Burák tam leží, oni ho najdou a všechno jim dojde, jo? Ty vole! Já nic neprásknu, šéfe. Neprásknu. Tady máš nějaký prach, já zmiz. Zmiz někam! Ale kam? Někam daleko, hlavně mi nevolej, nepoužívej kreditku a zmiz, vypadni! No, jistě, no. No, pochopitelně až. Já se ráno stavím na kafe, jo? Jo, ahoj.